Eurobike Fest pro mě znamená super akce, spousta lidí, nejenom muzika, ale dobrý jídlo, dobrý pití, nádherný mašiny, krásný holky, jezdím jsem rád. Freestyle motocross tady na Pasohlávkách je speciální, že vlastně lítáme na hliněný dopad. Pokaždý nejvíc baví to stmelení té komunity, jak se tady fakt jako potkávají motorkáři z různých disciplín a večer si dáme pivo, podíváme se na dobrý koncert, jo, a ta skvělá nálada je tady prostě všude kolem. Máme tady zápasy v boxu, K1 i v MMA. Je tady titulový zápas, který vlastně tady probíhá každý rok. Jsou tam lokty, kolena, údery na hlavu, údery na spodek, vypínačky, krev. Fanoušci jsou skvělí a užíváme se všichni.